Čau lidi, dneska to bude reakce na Fizzy Clowni 2. Jak Fizzy zachraňuje kamaráda a ukradli mu auto. Děsiví klauni nám ukradli auto, vykřičník, nějaký, nevím, klaun, nějaký děsivý klaun. Zachraňujeme kamaráda. Tak pojď. Rekapituluji z minulých dílů. Auto máš, tak přejď. Čau, já jsem Fizzy a jak můžete vidět, pořád jsme naživu a ještě jsme se na lovení klaunů nevykašlali. Pokud jste viděli mé minulé video, tak víte, Baseballka. že situace je fakt vážná. Ne. Děsiví klauni nás napadli. No, viděl jsem ho už tak 100krát, ale nepamatuju si, co v něm je. Jsme toho tolik nenaspali, ale myslím si, že je na čase se zase opět pustit do akce, protože my se jen tak nevzdáme a vím jistě, že klauni to tak jednoduché mít nebudou. Takže se pojďme připravit a začínáme. Jurga, jako to byla Stanislav Biškov, Stanislava Jachnická, nevím, sorry Stejku, že to dělám stejně. Tak jo, od minulého lovení uběhlo několik hodin a za tu dobu jsme získali pár informací. Počkat, jdu na záchod, jo? Jo lidi, už jsem zpátky. Klauni nejspíš pocházejí z nějakého zmizelého cirkusu a podle nalezeného plakátu je z roku 1976. Na nových papírech, super. Že tento cirkus skládá z narušených lidí, kteří pocházeli z bláznic. Narušený lidi. Tak schválně, koho jste si jako první všimli? Na koho jste měli oči jako první? Já na úplně nalevo, jak je v tom bílém maklovouči. Není, protože na jeho Instagram se dostala videospráva, ve který nám klauni sdělují, že Vítu skutečně zajali. A na šířku, že to natáčeli, že? Toto je bez tak humor. Všem se vám přiznám, že minule se to celý pokazilo. Místo toho, abychom klauny lovili, tak jsme úplně všichni dostali strach. Proto je čas to napravit a já věřím, že Vítu zachráníme za každou cenu. Zbývá nám 10 kilometrů. Lidi, jak si můžete všimnout, tak bohužel se nám od minula naše mapa nezměnila. Pořád jedeme na to samé místo. Kluci, já bych šel někam, kde jsme ještě nebyli, do nějakého podzemí nebo do sklepa. Chci, abych šli do té velké budovy. Vypadá, jak kdyby byla z nějakého sklepení. Mně to přijde jak nějaká kotelna. Lidi, bohužel dnes máme ideální podmínky na lovení, protože by mělo začít pršet. Naštěstí je to celkem v pohodě, ale bojím se, že až přijedeme na místo, tak začne dost pršet a možná nám to může i zkomplikovat akci. Jdeme? Myslím, že jsme tady, můžeš zastavit. Dobře. Zastavit. Dobrý, ty jo. Podá to tady pořád stejně. Tak co kluci, jste ready? No, já jo, co ty Domčo? Já jsem ready. Dneska musíme být tu fakt zachránit. Přesně tak, takže Domčo, dneska to fakt nesmí dopadnout jako minule, to už fakt nechci. Nesmíme se bát a jít do toho. Přesně tak. Kluci, minule jsem zapomněl štípačky, tak jsem je radši teď vzal. To je dobře, Dome. Musíme jít touhle cestou, protože to je asi nejlepší cesta, kde minule odnesli Víťu a musíme si pro něj dojít. Nový zámek. Dům zase všechno zachrání. Bude, jak to, že ví, že tam jsou? Jak Vítě? Souhlas, Tomčo. To je fakt strašný. Myslím, že to je Vítě. Myslím, že jo. Ale minule jsme zdrhali tady a Vítek zůstal tady. Přesně tak. Ale tak půjdeme nahoru nebo dolů? Zkusíme to asi nahoru. Tak jo. Lidi už teď Jste chtěli do sklepa. To je jedno. A zkusíme chytit aspoň jednoho klauna, protože minule se nám to vůbec nepovedlo a přijde mi to hrozná škoda. Jsme přece lovci klaunů, tak aspoň jednoho bychom mohli chytit. Kluci, slyšíte to? To jde z té místnosti. Slyší nějaký divný zvuky. To zní jako Vítě, jo. Jo.
kluci. Tady to taky spadlo z minule. Jo, to bylo nahoře. Wow, to je hustý. Kluci, tak Wow. se vydáme do té místnosti. Mám Wow. baterku. Ne wow. Dobře, tak pojď. No, že to je super. Je dobře, že na to myslíš. To je ta už místnost. A jo, tady jsme byli. Tam nahoře jsme procházeli. Tady je to velký. A tamhle byl ten koláč. Víťo, Proč za ním neběžel hnedka? Víťo, jen tam na toho potu a zkus to zapáčit. takže jsme o Víťu zase opět přišli? Víťo. A to je divný, proč by se před náma schovával. Co to je? Ta dvůra se otevřela. Cože? Co to bylo? Co to je? To je Víťovo mobil. Jo. A jeho Instagram. Soukromé číslo. Hej, mám to své. Jo. No, sledí to. Třeba je to Vítě nebo někdo. Víťův telefon, to fakt 100% to bude Vítě, nikdo jiný. Tak jasně, že to nebude Vítě, klaun. Halo? To je strašný. Fuj. On to mohl zavést. Jo, vypni to. Měli jste ho vzít sebou, pak Vítě nebude mít telefon. Kam teda půjdeme? Já nevím. Tak se pojďme podívat někam dál a potom půjdeme rozhodně dolů. Ale to je fakt divný. Vizi, pojď se podívat, rychle. Víťo, máme Vítě. Ty hnusí kloni. Oni ho mají. Musíme dolů ho najít. Myslíš? Musíme. Ale No, jsou lidi říkám. klauni. Běžte tím komínem, nebo co to je? Tak jdeme. Pojď se kluci, potichu. Škola zóna. Dobrý, tak tady jsme ještě vůbec nebyli. Tak, to je za místnosti tady. Tady je zákaz vstupu. Jezdí jako skutečný Fittipaldi. Dej přednost vychutnávání. Targa Florio. Let's go! Refreshni se z akce a vrať se do hry. Tady je to mnohem děsivější, než tam nahoře. Kluci, měli jsme prozkoumat všechny místnosti, protože Víťu musíme najít. To je pravda, Domčo. Někde tady bude. Fuj. Se asi nepůjdu, to je to Tady to nejspíš někam nevede. A kapě tu voda. Fuj, lidi, tamhle to vede ještě dolů. Kluci, myslíte, že Vítě bude ještě níž, nebo to tady okouknem tohle patro? Kouknem tady. Ještě bych kouknul dál. Tak jdeme. Tady je to fakt strašidelné. Je. Taký malinký chodbičky. Souhlas. Tady by se fakt vešánou hobit. Kamu. To teda. Já jsem se vešel a já s 2 metrama. Slyšíš to? To si slyším teda už. Jsou tady. To je klaun. Tam drž, Domčo. Jdeme pro ně. Jdeme, utíkej. Jdeme, já jdu za tebou. Kluci, je tam moc velká tma. Já tam nevidím. Ty tam nevidíš? Musíš první, Domčo, máš baterku. To už moc nesvítí. Tak jedu. Pojď. Zase já. Tak proč ji nedá máme tu baterku? Počkej, a co že tam něco unese? Neunese tě tam nic. My jdeme hned za tebou, budeme tě Ach jo. Dobrý? Oši, já se skřípnu. Ty se sem nevejdeš? Tak určitě. No tak běž zatím tady u toho vchodu. Budu vám krýt záda. Dobrý. Tak my jdeme dál, Domčo. Koukám, že za tebou je to teda dost. Tady si. Fuj. Tak jdeme, čekej tady, jo? Prosím Čekám tě. tady. Tak jo, my pokračujeme. Tak Jo. jdem. Hlavně ať tě taky klauni neunesou. Ne, nebojte, já mám už tak štípačky. Teď, jak No, můžete vidět, zabiják. tady chodíme nějakýma Zabiják dom. chodbama A upřímně jsem fakt nečekal, že tady takovýhle chodby někde budou. Já sám jsem zvědavý, jak budou dlouhý. A za mě je tohle asi nejděsivější místo v celé téhletej budově. Tak jdem, Domčo. Ale tady už se můžeš zvednout. Tady už se můžeš zvednout. Wow, tady se to fakt zvyšuje, lidi. Domčo, tady je to fakt hodně strašidelné. Co? Vidíš tam něco? Nebylo tady, jak tady bylo na tom videu. Jo, hej, ale to by možná sedělo. Akorát ta židla už je úplně rozmlácená. Tak to je Víťo. Tak to nevím. Pojď dál. Tohle vypadá fakt děsivě a divně. To teda dobře. Ta nahrávka byla třeba 2 dny stará. Nebo den. Určitě tam ten jeden den zůstal sedět. Zajímalo by mě, jak by mohl být vysoký. Tohle je fakt děsivý. Domčo,
Domčo. Vidíš, kde je Domča? Domčo. Domčo. Lidi, jak můžete vidět, tak momentálně jsem tady už úplně sám. Nevím, jak je to možné, ale díval jsem se do komína a najednou Domča prostě zmizela. Nemůžu ho vůbec nikde najít kolem sebe. Nevím, jestli se vydal dál a nic mi neřekl, nebo jestli šel zpátky za domem, že se třeba bál. Doufám, že ho teda neunesl další klaun, což by bylo fakt nepříjemné. Takže asi se vydám zpátky a budu fakt doufat, že je tam dom, protože lidi, přiznám se, že fakt nevím moc, co mám dělat. Tak jo lidi, jak se můžete podívat, tak jsem se nakonec vydal touhletou cestou. Tak doufám, že bude ta správná a vydám se za klukama. Co se to děje? Tam byl dlouho. Lidi, začne mi zasínat světlo. Já nevidím. Rychle najít cestu ven. Tady. Super. Hypnotizovaný Domča a dom. UFO. Teda, co? Do pičajček, já jsem na to zapomněl. Pojď dolů, rychle, pojď. Naštěstí jsme se našli, tyjo. Dobrý, musíme jít dál, kluci. Musíme jít dál. Vypadá to, že... Řekněte město žere, ale slušně. Vůbec nevím, ještě bych koupil tady... A spisovně. Ale musí být blízko, protože zatím jsme ho tady... Kdo se nechal napálit? Zkusíme tady ty dveře. Přemýšle, tak můžeme, no. To je tak zvláštní. To vypadá jak cesta do výtahu. Napište to do komentářů, kdo se napálil. Tady jsme ještě nebyli. Nikdo to nepřizná, že? Myslíš tady výtah? Co tam běží? Co to je nějaký klaun? Zkusíme ho vidět. Jo. Jo. Zkusíme ho vidět. Máme ho? Vítě. Dobrý, ano, máme ho. Držíte ho kluci? Jo, tak jo, pojďme ho vyvést. Ten Vítě úplně tak vypadá. Třeba nám něco prozradí o Víťovi. Jo, dobrý, vložte ho. Tak si ukáž. Tak pojď, sundej masku. Tak, kdo tam je? Víťo, to si... Narušený člověk. Co tady děláš? Vítě je narušený člověk. Víťo! Zvláštní, ale... Tak tohle je fakt mazec. Víťo, promluv něco! Víťo! Halo, Víťo, promluv! Ale zachránili jsme ho, kluci. Má deprese. Asi mu dáme vodu. Hej, slyšíte to? To je naše auto! Hlavci klaunu auto! To je naše auto! Klaunu s nimi auto! Co to znamená z auta? Tak to vypadá Fizi. Že jsme bez auta a Domča. Co budeme dělat? Nebo opačně, já nevím. Prostě. No, tohle to by bylo asi všechno a zatím čus.